Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte veletrh fiktivních firem, množící se krádeže jízdních kol a na závěr reportáž o Vyškovském zápasníkovi. Rádi bychom vás seznámili s naší nově založenou firmou, která se zaměřuje na prodej obuvi a prodej impregnací. Our wedding agency adapts to your wishes and ideas. The main core of our company is production, trade and services of weddings. Všechny naše dobroty jsou zpracovány z těch nejkvalitnějších surovin. Now let's get to organizational structure. My name is Martin Blal and I'm general manager. Sehr geehrte Damen und Herren. Herzlich willkommen bei Konditorei Gemini. A na závěr modelka představuje taneční kostým, s kterým Mažoretky Kalimero vystupovali a zároveň reprezentovali Českou republiku na mistrovství Evropy v mažoretkovém sportu. Gemini, Bohemia Weddings, Profi nebo Klub 23, že vám tyto názvy firem nic neříkají, není se čemu divit, jedná se totiž o firmy, které představili studenti maturitních tříd na 18. ročníku veletrhu fiktivních firem na půdě střední odborné školy ekonomické. Tyto čtyři smyšlené firmy se 12. února snažily o získání co nejlepšího hodnocení od odborné poroty. Ještě před spojením, které je teprve 3 roky staré, tak když byla ekonomická škola samostatná a bylo zde i ekonomické liceum, tak učitelé a zaměstnanci se rozhodli, že v rámci praktické přípravy udělají zajímavou formou studentům něco takového, aby prostě měli soutěž, která nebude pouze teoretická, ale která je prakticky připraví na vedení firmy, na to, co firma potřebuje a na to, aby se mohli vlastně tady tito žáci osamostatnit a být nejenom zaměstnanci, ale být třeba osobami samostatně výdělečně činnými, popřípadě si založit sami svoji firmu typu SRO. Jsou tady i zajímaví hosté, například z ministerstva financí nebo i ze soukromých firm. Jak je toto důležité pro budoucí absolventy obchodní akademie? My si velmi vážíme toho, že naše pozvání přijímají právě lidé tady z těchto sfér, protože naši studenti, absolventi a vlastně soutěžící to berou jako obrovskou výzvu. Vidí, že nehodnotí jen jejich učitelé a že nesledují pouze spolužáci, ale že jsou to profesionálové, kteří opravdu ví, jak tady tato sféra funguje, co vše je potřeba k úspěšnému fungování firem. Ono, víte, není jednoduché vysvětlit žákům, že to, co se učí ve škole, je sice nutné, ale v praxi je potřebné ty znalosti skloubit dohromady a uvést do života tak, aby je dokázali rozumně a smysluplně používat. A to se jim právě daří při takovéto činnosti, kdy si vytvoří svoji fiktivní firmu, kterou budují od začátku až vlastně do úplného konce. To znamená, že ta firma je prosperující firmou, která vydělává a která přináší nejenom zisk, ale i národním hospodářství. Studenti nás příjemně překvapili svojí kreativitou a schopností pracovat s moderními technologiemi. A jak se na jejich výkony dívají každoroční hosté z odborné praxe? Úroveň je vzrůstající, studenti tomu věnují maximální pozornost, aby se prezentovali v co nejkrásnější míře, nebo největší míře, abych to řekla. Mohu říct, že oproti tomu, když jsem se zúčastnila fiktivní firem poprvé před x lety, je to absolutně nesrovnatelné. Kdo nevěří, ať se klidně přijde podívat, protože úroveň letošních absolventů, bych řekla, že je absolventů veletrhu fiktivních firm, že je opravdu na vynikající úrovni. Studenti prezentovali své firmy jak v rodném jazyce, tak i v anglickém a německém. Odborná porota hodnotila nejen veřejné představení firmy na pódiu, ale i formu prezentace a úroveň propagačních materiálů. Na první příčce se umístila firma Gemini, která figurovala v odvětví pekařství a cukrářství. Nejenže jejich výkony na pódiu byli téměř profesionální, ale i sortiment maturantky sami napekli a dokonce si i sami natočili propagační video. Já zastupuji firmu Gemini, společnost s ručením omezeným, která se zabývá pečením cupcakeů, dortů a makronek. Jak dlouho vám trvala příprava na tu fiktivní firmu? Na tuto firmu jsme se připravovali už od začátku září, tedy od začátku školního roku, až do teď vlastně v podstatě. Co tady tato příprava zahrnovala?
No tak nejdřív jsme si museli vlastně tu firmu vymyslet, co bude naším předmětem podnikání, zorganizovat si tu strukturu pracovníků, vypracovat všechny písomnosti k tomu potřebné, vytvořit si tu prezentaci. Co bylo obsahem té vaší prezentace? Já jsem se dívala, že jste prezentovali i v angličtině, v němčině. Jak bylo toto podle vás náročné? Já si myslím, že jsme to zvládli docela dobře. My máme zrovna v mé skupině, tady jsou děvčata, která jsou dobrá na cizí jazyky, takže si myslím, že se s tím poprali skvěle. Veletrh fiktivních firem ovšem není jedinou sondou do budoucí praxe. Studenti obchodní akademie si v rámci výuky mají možnost vyzkoušet také fiktivní přijímací pohovor při nástupu do zaměstnání a jeho případné nástrahy. A tak přejme budoucím absolventům, aby své znalosti a dovednosti dokázali využít i při budoucí praxi. Náš ředitel a zároveň i jednatel se jmenuje Martin Plhal, který vás seznámí s naší firmou. No, nechme se překvapit. Blíží se jarní sezóna a i cyklisté se již chystají na její počátek. Dobře to vědí i zloději jízdních kol, pro které jsou zazimovaná kola ve sklepích domů v předjaří skvělým obchodním artiklem a není zas tak složité je zcizit. Nutno přiznat, že se značným přispěním jejich nepozorných či lehkovážných majitelů. V uplynulém roce nám nahlásili občané na Vyškovsku asi 50 odcizených jízdních kol. I když jsme některé labky již odhalili, tak stále zůstává řada krádeží neobjasněná. Jde o to, že bicykly jsou totiž výhodným obchodním artiklem a zloděj je většinou v krátkém čase zpeněží za zlomek jeho skutečné hodnoty a peníze užije pro vlastní potřebu. I z tohoto důvodu se krádeže jízdních kol obtížněji objasňují. V poslední době se nám množí krádeže především v okresním městě ze sklepů, sklepních prostor, sklepních kojí v bytových domech. Pachatelům v tomto případě nahrává velké množství lidí, kteří se zde pohybují a také často nevšímavost okolí. Byť i pokud je ten prostor uzamčený, tak pro toho pachatele potom už není tak složité se dostat do té sklepní koje, protože se dostane do prostor těch domů, na chodbu a podobně. Proto vyzýváme občany, aby si všímali těchto situací, aby si všímali cizích osob, kteří se pohybují na chodbě, aby v případě podezření zavolali linku 150 8, nebo i v případě nějakých poznatků můžete kontaktovat vyškovské policisty na telefonu 974 639 455 nebo je můžete i osobně navštívit v Brněnské ulici 7A na policejní služebně. Pokud chcete v případě krádeže policii co nejvíce pomoci, tak je dobré se věnovat již prevenci. Pokud nalezneme jízdní kolo, tak nám pomáhá to, že ten člověk má od toho schované doklady, kde to zakoupil, je tam výrobní číslo toho kola, takže tohle to určitě také pomáhá, po případě fotodokumentace, jak to kolo vypadalo. S tím, že co se týká objasňování těch krádeží, tak právě nám pomáhá i to, že si někdo někoho všimne, protože tady tito pachatelé většinou páchají tuto trestnou činnost opakovaně. Policie České republiky by vás ráda pozvala na již tradiční preventivní akci s názvem Je nás vidět. Je to akce na podporu reflexních prvků v dopravě. Pořádáme ji každým rokem. Letos bude o to zajímavější a očekáváme i větší účast z toho důvodu, že došlo k novele silničního zákona, kde reflexní prvky by měly být používány mimo obec za snížené viditelnosti. Takže pochopitelně za účast na této akci dostane každý malý dárek v podobě reflexního předmětu. Můžete se těšit na soutěže pro děti, kde máme již ještě novou soutěž pro menší děti. Pro dospělé tady budeme mít stanoviště, kde si mohou vyzkoušet alkobrýle, které navozují situaci, jako by jste byli pod vlivem alkoholu a je tam trošku jiné prostorové vnímání. Můžete si vyzkoušet základy první pomoci, které povede paní Adamcová z Českého červeného kříže Vyškov. Na této akci spolupracujeme i s BESIPem Jihomoravského kraje, samozřejmě s městem Vyškov a letos nově se zapojí i maják středisko volného času, bývalý dům dětí a mládeže, který si zde kromě jiného nachystal i na 18 hodin před budovou policie světelnou show.
Oproti minulému roku rozšiřujeme tuto akci, stanoviště budou i na parkovišti před budovou policie. Zápasy v kleci se v České republice těší stále větší popularitě. My jsme se vydali za 22-letým Honzou Gottwaldem, rodákem z Vyškova, který za svoji dosavadní kariéru dosáhl v rámci zápasů MMA úctyhodné bilance 13 výher a pouze 3 proher. Mě by zajímalo, jaký byl tvůj vztah ke sportu od malička a potom bych se zeptala, jak ses dostal přímo k zápasům kleci, protože pokud se nepletu, tak ty u nás v České republice nemají zatím tak dlouhou tradici. Tak od malička jsem hrál fotbal, vlastně děda mě od malička táhnul k tomu sportu, měl jsem k tomu vždycky nějaký takový vztah, ale vlastně po nějaké chvíli jsem si uvědomil, že v tom fotbale to nebude asi moje parketa. Pak jsem mi kamarád řekl, že vlastně trénuje v Brně v Jetsam Gymu, tak jsem si to zkusil, předtím jsem vlastně chodil jenom klasicky si zacvičit. No, chytlo mě to a začal jsem naplno trénovat a když už jsem to dělal, tak jsem si řekl, proč neskusit tady nějaký zápas a tak jsem to zkusil, vyhrál jsem a nějak se to rozjelo. A to doslova. Honza totiž v roce 2014 získal v Minsku na mistrovství světa amatérských MMA bojovníků skvělou bronzovou medaili. V rámci některých bojových sportů mohou zápasit profíci z amatéry, v jiných to ale možné není. V současné době vlastně v MMA to funguje tak, že například v amatérské lize může soutěžit nebo účastnit se jí do 5 profesionálních zápasů. Ty zápasy se vlastně vedou v takové mezinárodní síti, jmenuje se to Sherdog, a tam jsou vlastně všechny záznamy všech zápasníků o těch jejich profesionálních zápasech. Takže do 5 profesionálních zápasů můžete ještě zápasit v amatérech. Nad 5 profesionálních zápasů už pouze ty profi. Většinou si ti zápasníci mezi těma zápasama dávají třeba týden pauzu po zápase. U každého je to individuální, ale většinou já třeba skončím zápas, týden si odpočinu a hned se připravuji na další, takže jako takový ty oficiální zápasy, ty velký na těch gala večerech, třeba 4x, 5x, 6x do roka. Zvědavost mi nedala. Musela jsem se zeptat i na oblíbené prvky při zápasech. Tak já upřednostňuji hlavně ty prvky v wrestlingu, vlastně to pasování na kleci, to teď hodně trénujeme, vstávání od klece. Si myslím, že v dnešním MMA je tohle základ, vlastně nenechat se zhodit a kdo si chce třeba například udržet ten stand-up, tak určitě ta obrana proti těm porazům je v dnešním tréninku základ. Zápasy MMA jsou pro tělo dost náročné a vyžadují tak pravidelnou fyzickou přípravu. Já trénuji vlastně 2x denně. Podle toho, jak se blíží zápas, tak přípravu mám rozdělenou na silovou fázi, pak nějakou tu fázi výbušnosti a nakonec ta fyzička a ladění té kondice. Vlastně tu silovou fázi začínám 4 měsíce, 3,5 měsíce před zápasem. To vlastně o tom nabrat co největší sílu. Můj den začíná vlastně ráno mám trénink. Trénuji v Brně, silově se připravuji v Brně v Hardstyle Gym Giria. Je to trénink s kettlebellama. V tomhle směru se odvíjí moje silová příprava plus nějakou posilovnu, co tady mám rozepsanou. Od nového roku se Honza navíc pasoval do role trenéra a nabízí soukromé hodiny. Poskytuju vlastně soukromé lekce komukoliv, nezáleží vůbec na fyzické kondici, věku, ani, ať je to ani na pohlaví. Kdo chce prostě zhubnout, zlepšit fyzičku, nebo se jenom tak prostě, aby neseděl doma, tak určitě mě může kontaktovat a domluvíme se.
Vážení výškované a příznivci našeho piva, mé jméno je Vladimír Ruchelka a jsem sladek pivovaru Výškov. Stojíme na počátku nového roku, který je pro nás velkou výzvou, stejně rok uplynulý. Rok 2015 byl ve znamení zásadních změn v chodu našeho pivovaru. Nové vedení pivovaru zaměřilo svoji pozornost zejména na kvalitu výroby, která byla v minulosti často předmětem polemík a upřímně řečeno mnohdy i oprávněných výtek ze stran zákazníků. Zlomem v tomhle ohledu byl leden loňského roku, kdy se podařilo nalézt kritické místo v technologickém zázemí pivovaru, které, jak se ukázalo, bylo hlavní příčinou převážné části reklamací, které musel pivovar v minulosti řešit. Odstraněním této závady spolu se zavedením konkrétních technologických opatření a provedenou modernizací části technologie vedlo k zásadnímu obratu ve standardizaci kvality výroby, což potvrzuje i skutečnost, že v roce 2015 jsme již žádné obdobné reklamace na kvalitu piva nezaznamenali. Tato opatření nám nyní umožňují standardně držet kvalitu piva. Můžete se o tom přesvědčit sami. Přijměte pozvání do místních hospůdek, kde se točí naše pivo. Jejich seznam naleznete na facebookových stránkách. Každý pátý kousek jde nyní na můj účet. Akce pivovaru, takzvané páté pivo na sládka, potrvá celý únor. Věřím, že této příležitosti využijete, abyste ochutnali naše pivo. S pivovarským pozdravem, dej Bůh štěstí, váš výškovský sládek.